Nazdar, psychopati. Dneska máme neděli, venku neděli, u nás tedy mi stále prší, ale vypadá to, že Olečko a Monča se odhodlá a půjde nám něco natočit, což vlastně včera byl psychodan, ale nenatočená vlastně veškeré herce. No, ale prostě byl takový trošku prchlý na psychodana, což on je i na Olečko Monču, takže uvidíme, jestli tedy Monča tam zajde. U nás tedy zajde. Mončo, pusinku. Jo. A my jdeme pláž. No, a my jdeme na pláž. Pim. Ne, to je dobrýho videosáku. A teď vlastně bude videosák na kanál Anč Bejrová, kde budeme vlastně říkat o Benžíkovi, jak to všechno je, pokud chcete třeba z Egypta si přivíst kosoulka. Tady ještě máme faraona. A faraona také možná přivezeme. Čeburáška, faraona. Takže já jdu dát úvod videosáku na kanále Anč Bejrová. Pim. Mahmud nás veze z kliniky, takže se můžete podívat na kanál Anč Bejrová. Saženka nám tady usnula. Nicméně Polevko a Monča je za synem, takže do výběru zatím dneska nepojede, dneska je neděle a uvidíme, kdy tam tady někdo pojede. Ale je tady krásně. Opening. Tak lidé, chtěla se tam podívat Petra, kterou také znáte, byla s Polivkou Mončou. Oni jsme jsou všude zavřený prostě cesty nebo mosty. A jsou pokuty až 50 tisíc, lásko, když někdo tam projede. Je zavřený most i ten železňák. Most uzavřen, hladiny řeky téměř líže spodní část mostu. Z toho mám právě strach, že se tady zasekne kmen. Za ním další a najedou. Jo, na Perštýňák, to je asi Perštýňák tohleto. To je Perštýňák, jo. Takže tam už to je normálně, což je kousíček od Perštýňáku. Takhle to tam vypadá, jo. A tady to je rozlitý, to je vlastně jak byl baron. Vyhlásil zákaz vstupu do rizikových oblastí, hrozí vysoké pokuty, jo, až prý 50 tisíc, takže tady je městská. A to si myslím, že to je baron. Ne, to není baron. A tady se to normálně rozlilo, když se podíváte. Tak je to rozlitý až na ty tady louce, všude. A myslím, že to je někde u Chrudimky, jo. Nicméně volal Liborosečkovi Iggy a i vlastně Petr Válek. A Liborosiček maličkatý tvrdí, že má u Bruce Williše 5000 korun a že mu to nechce dát. To určitě 5000 korun, to určitě. Kupoval si značkový hadry, že jo, tričko, mikinu, já něco všechno, roury na kotel, peníze, tam dal 700, tam rozpůjčoval, vím, že litr žížela, kdo ví komu všechno, každý prostě chtěl den minimum, co vlastně může vybrat, maximum 500, takže já si myslím, že má kulový a že nám pěkně lže. Ale to je Liboros. Tak nicméně zatím teda nikdo nebyl natáčet, takže uvidíme, jestli asi tam někdo nepůjde. Asi to nebude na psychopatovi. Je to tak? Jo. Ale my jdeme open. Točit jdeme. Open. A open. Open. Tak lidé, most u Bíbejru je také uzavřen. Je to masakr. Takže uvidíme všechno. Opening. Tak lidé, já jsem ještě teď livestream a přitom mě píše psychodan. On to ještě zjistí teda Iggy, že musela čenčelátka a všichni vlastně, voda ještě výběru není, ale všichni musí pryč. Všichni jsou pryč, takže je evakuovali a jsou na deňáku. Takže všichni. Tyjo. Nic budeme to ještě zjišťovat, tichámu, já prostě si nic neudělám, jsem žil v Egyptosu, ale toto je hardcore, jo. Ta voda stále a stále stoupá. Opening. Tak lidé, Iggy volal Liborosičkovi. A je to tak, takže musí všichni pryč, na deňák, že půjdou. Na Libora se vystrali, tak Jirka šel pro vozejk a utáhne ho. Voda tam není, Libor mě pak prozvoní, až bude pryč z Big Bayru. Žíželák prý se tam vrátil, že voda nestoupne, ale Libor říkal, že je stejně to musí, že je stejně to musí opustit. Jo, že to musí opustit. Ty jo. Takže doufám, že nestoupne, ale
Toto lidé je fakt hardcore opening. Tak lidé, ještě jsem poprosil kolegu z výjezdovky a prostě nemůže se tam dostat, je to tam všude uzavřený, jak ze předu, ze zadu, ten most, nedostaneš se tam prostě, nijak. Pásky všude, rád to minimálně na hovno. Tak lidé, kolega z výjezdovky jsem také nedostal, tady to je vlastně směr od nádraží, kruháč a tady už je vlevo Big Bear. Jo, všude jsou zátarasy a policisté, lidé, aby za někdo nejel. Takže uvidíme. Čau, žijem. Uvidíme. Pojedem. Sleduj nás. Sleduj nás. Tak, já byl jsem ještě koupit vodovky, udělat nějaký challenge s Pennywisem a sekundovým zapidlo. Nicméně, ještě informace od Igiho, Liboros, Mařena, Kačka a Ondra jsou na deňáku a budou tam spát. Jen víno se muselo odevzdat do starou ráno, jo? Údajně dle Libora tam zůstal Žíželák s Hanou a Ládík někde u Slayera. Ale to jsou zatím informace zatím, co teda řekl Liboros, takže uvidíme. Pím, ale si to zase vážná. Tak ještě ukážu video sák, tady asi 6 minut zpátky, tady na Faceu. Momento, se asi to připravím. Ohledně hladiny vodru, safra. Chyba samozřejmě nepřipraven. Protože opravdu voda stoupá. Tak lidé, dělali jsme s Klaunem stream. Nicméně tady information od naší čenčelátky, že aktuálně Liboros, Robert, Káťa, Ondra, Maruška, Klára, autobusák jsou na deňáku. Žíželák, Jitka, Otrando a Milhouse neboli Lundgren zůstávají a kontrolují každou půl hodiny hladinu Labe, jo? Včelka Mája zasmíří mezi vás. Pim! Pim! Tak, lidé, šačůka, ještě zbíjí, nicméně. Aktuálně máme kolik? 8.25. To je tam československý a herci se již vracejí zde nějakou do Big Bearu. Jo, takže všechno uvidíte od Psychodana. Open. Tak lidé, děkujeme Psychodanovi, který teď aktuálně v Big Bearu. Já už tady měl nějaký videosáky, jsem se rychle projel, ale ta cestička vypadá, jako kdyby skoro nepršelo. Voda už je klesla a vlastně už záplavy podle mě v celé republice odeznívají. Jo? Zaplať pán Bůh. My jsme tady prostě stále tvrdí svoji pohádku, že má 5000 u Bruse Vidiše, to budou to věřit jako prezident. A tak já jsem to rychle zkouknul, víceméně tam je pohoda. Samozřejmě takový ten bodil z těch dešťů, ale to se všechno uklidí. No a je opening, ještě mi Sašta, Saško, Saši. Tak, teplo, jo, jdeme moře? Jo. Jo, tak ano, je teplo a děkujeme ještě jednou Psychodanovi. Přiveze mu dárek. Děkujeme, opening. Co to je? Kočandu, jo? No, tak si vezeme, ale musí mít tvary jako věstenická Venuše, jako čenčátka. Jdeme schát.
Zdravo. Biden! Co to máš na hlavě? Na puči. Aha, myslím, že jadr. No, ty nespal, ale to musím teď dospat. Jo, tak to. Mladý nějak. Jo, a jak ti tam dali, dostali? No. Jak ti dostali na deňák? Jsem šel pěšky. A zpátky jsi došel jak? Tak si kezmej. No tak to, a kolik máš aktuálně peněz? Mám to Roberta, 5000. No, jo. Už není schopný přinést. Jo, jasně no, ne, že aby Aleš věděl, kolik to máš aktuálně. 5000. No, jasně no. Uvidíme. Co z toho bude. Čau. Ty neumíš hodiny? Tak Berej, povídej, přeháněj. No. Ty jsi odplaval? Ne, já byl v práci. Dvakrát, ty jsi ono byl bukovaný, no, já jsem byl v muzeu, to. Já jsem byl bukovaný, vole. Já jsem byl v muzeu, vole, to. Ne? To už by muselo být tady. No, jsem. Na skladě včata. Co to je, tohle za slušku? Nebude se Ondra ještě. Ondra řádnou. Tak ať na mě ani nemluví. A co zase děje, nebo co? Tady to je to nádobí. Chylo, že já se patl, co je potřeba jako vyhazovat. To jsem se kupil kaufás, ten se kupil za štětila, to byl pod Bořenem. Toho jste ho vytahovali. Je to přivítání? Co? No přivítání. Zavolila. Hm? Zavolila. No.
Machroj, máš kanály? Co? Machroj, máš mísu? Ne, veku. Nemachroj. Ty vole, dveře, vole. Co mládeži? Co kačenko? Nemáš ondru? Ládiček je na vejšlapu. Bere, ty si nemůžeš vyvětrat, když jsi tady. No, to víš, jo. Čau. To máš párku? Na pořbu. Aha. Prej. Prej. Kolik ty poješ, že bude mít promile? Hodně. Když už mám stále od 3 hodin od ráda. Pá, taky paráda. Byl jsi taky na deňáku nebo někde? A jo, chvilku. Jo. Když tam udělá průsek. Klárka. Hezky. A Maruška je tady nebo ne? Jo, je. Se nevyspala, to je ti dělat. Jo, jak to. Kdyby tam všichni chlapali. No, se nedivím. Ale už je to dobrý plavek, jsem koukal, už to jde dolů. Můžete jako to. Tak, co ty? Víš, já jsem ponoční, takže jako. Jsem se na chvilku oddách doma a to. Já jsem Hanse říkal, že přejdu na 10. leto a já jsem usnul mým chviličky a zapnul jsem si televizi a už jsem spal. Takže to je ono. Chci zavřít? Maruško, no. Dan, no, jo, prej jsi nevyspala, jo? No, jsem na lidi nějakou vůbec nemohla usnout, protože tam chrápají, no. A já nemohla zabrat. No, asi no. No, protože oni si lehnou a začnou chrápat, řezat dřeva, víš, co to je? Vím, no, a já to nemám. Prej Libora tam odtáh ten, jo, Ondra, no. A zpátky prejel tágem, jo. Jo. Hmm, že jsem mu půjčoval na 7.5 na tágo. No, taky dobrý. Chyběli. Má u Roberta ove peníze a půjčil se, jo. Taky dobrý. Roberta už nemá nic. Mě to Robert, když jsme šli z nich. On mi říkal, že to už má prej 5000 u něj. Už tam nemá, má 28 korun. Takže se Roberta, klidně můžeš pak zeptat.
Mě to říká, když jsme žili. Jo, vlastně. A to je korunu. To brzo. A co on? Víš, on má zavrtaných pelechů a... On spadl na zemi, víš? Já podním. Takže já tě nechám vyspovat a ať si dostíš to, co jsi nespala. Tak zatím čau. Dobrý. Čau, povídejte přání ze všichni plavčíci. No plavčíci, my jsme rádi, že jsme neplavili. No. Polovina byla na hněnku, to byl asi metr a půl už od břehu. No já jsem koukal. Měli strach. To byl nás vyhrotil. No, Ježka. To byl masaděk otáhce si Marie. Liberem, no. Prej, zpátky si bral tágo, jo. To jsem měl si tágy, no. No jasný, jo, co se složil Ondra. Nikdo, ne, Ondra a to? Vzali káru, že bychom jako vzali zpátky káru, víš co? Hele, prý má u Roberta 5000, jo. Hele. Maruška zase říká, že ne. Libor říká, že prý má, ale no. Říká, že prý zase má na účtě nic. Že prý tam má 28 korun, mi říkala Maruška. Ale tak jak tak jde, pravda. Když za mě, tak vím, jak Libor utrácí, a Robert mu ukáže vypisy z účtu. Já jsem to viděl posledně, jeden den za 500, druhý den tak za 500, to je ono, den dvou nul litr. Byli ten den ve městě spolu, oni dva, měli důchod, tak nechali pěj rachot. Na palubě byli, hospodě, no. A to nebyl jeden obídek, to byl na 4 obědy, to, že měl hlad pěj. Joha. Jo, takové vy nejstří, hospodě, kolik to je, 80 korun třeba? Může, no. Máš jo cigarety, víno, nevím, baterky. No to je jasný, jo. Bunda. Ne, a jsem zaslyšel, že no, to jo, že... Já pak ať tu neobjíme, že jo, no. My s Milanem, no. Na video jsme si půjčili 1000 korun a se taky vrátíme. No asi no, to vím, no. No, to je všechno. Mm. Za nás dva to hasne. No asi no. No. My jsme vám jsou 1000 korun, tím taky vrátíme. No, ne. A taky jsme si, ale ty doby oni nezají ani cigaretu, nic. My to vrátíme. On bude zas kňuček, že to, že, ať se o něj staráte. No ne. On to už tak si... Ale přát se, že bude kňuček, ať se o něj staráte. Když se sprej... Ale musí být 5000. No. Ne. No. Ondra mu platil taxíka zpátky, jde nějakou. Pre, Maruška mi řekla, že ona mu půjčovala na to. Dávala 7,5 a Káťa dávala 120, no. No, já osobně z jeho důvodu jsem měl 4 cigarety a pošel jsem si tisícovku, kterou mohli později zpátek vrátit. No, no. Až budou služenky, no, samozřejmě, jo. No. A nebo to hlavně, že Robert lítal každý den, tak až říká, že... Já jsem to viděl posledně. Jak jsi to promočený, no? No, přijde to jakoby do všedu 500, necelých asi 487 korun, druhý den dalších 500. Ale já ti to řeknu takhle, živil ho celý, Robert ho živil celý měsíc, když neměl, dělal tu koninu, je to hodnej chlap, vole, a teď si to krát odsede. Byli tady jiný, vole, jedna z lásky, vole, jí neřekne vůbec nic, vole, co ho obrala, vole, druhý ho se bojí, vole, tomu neřekne vůbec nic, vole, to byly dva měsíce předtím, vole, a Robert ten to krát odsede, vole. To je normální, vole. Tak říkám, já jsem si o něj půjčil akrát 50 na víno, a na papírky. Já si jo, to? No. No. A to padne na ty dám. A že zpětek, čo? Já mu dal 1700. Teď jsme to tady, hele. Na tisícovku. On je Robert říkal, no. Triko 600. Trubky 400. Brikety 400. Cigarety 150. Já vím, ale já jsem to Robertovi, říkal, dojí si tady do kanisu. Útrata v tom minimálně 2000, byli v hospodě. Útrata za dva lidi, za celý den tam byli, minimálně 2000. Ale já jsem to posledně Robertovi říkal, ať si dojde tady do kanisu,
má de facto je to taky značkový trička, ale pořídit je tam za 2 kilo. Ale víš co, tak to no. Protože CSX moje značka, že jo? Tak jsem říkal, Libora, vytáhl na mě sekeru. Takže on to ví co, že to máš takový, co on tady na sobě taky tolik nezná, víš co? Hm. No asi ne. Konečně seš to krle přemístila z bodu A do bodu B, jo? Já vím, že není, ale že celou dobu byla tady a najednou už je tam, konečně tamhle. Mladý lidi mě nedají sezení, víš? Já nevím, kdo to rozštípal. Já, já vím, jo. Co? Tady to je tak na, minimálně na plastový, ne-li na kovový židle. Na kovový, a jde nevím, to židle. Ty okamžitě budou ve sběru. Ne, ve sběru, to tady zlávají za chvíli. Tam to se spálí, teklička, tam to se zlomí. Ne, celokovový. To se zlomí, to byla není pořád tvojí. No teď asi 10 židlí, všechno se polámalo, že jo. A ne plastový, plastový ne, celou věc. To se polámalo, že jo. Tak ty vole, na ní, nemáte na ní tancovat čardáš, vole. Já ne, jak dopadla sedačka. Já vím, no, vidím, vole. Hezký, jo. I na druhá, jo. Jo, no, tak to jsou to těžký, jak už někdo slibuje, když někdo furt slibuje per golů, jako to těžký, co? No, ale říká, že až přijede, tak potom. Jo. To už děláte oba dva půl roku. Já, ale na mě to není, jo. Já jako dělal plány. Prosím tě, dej to na mě, tak to už dávno stojí, bo. A že jsem se materiál, bo. A že jsem se tak pořím materiál a no, uvidí. Máš dveře, máš základ, máš nějaký, máš podlážky. Ne. Tak udělej už základ, ne? Celý den ty bude místo něco, ty bude tady čteš. Uděláme základ na pergolu, jo? Uděláme základ na pergolu. Zbytek bude stavit dál. No. Tak do, ale tak dojí to. Ale dojí to do Unihobby, když tam budou mít poníže nějaký poškození, tak se ty vzít. Chtěl bych říct, že pak jak byl asi barák. Že ty se dají dospravit, jo? Aby to fungovalo. To musíš. Takže dobře tady, jsme domluvení. My se to uděláme základ a ty to budeš stavět potom. Ne, já jsem říkal, že to postavím s Alešovým tátou. Ne, ty si všechno postavíš. Ne, jako na to, na ten, hele, beri na ten spodek, jo. Na ten spodek, jo. Jako takhle to kolem, co máš. Tak tam, jo. Tam to je fakt nejlepší, když to normálně položíš jakoby takhle podél, va. To je nejlepší, va. Já bych je chtěl vidět, A ty to namaluješ ještě. Ne. Ne, vemeš váleček a... Tak by se to dalo nějakým luxovat na třetí. Maximálně Varechově. Jako, jaký to? Jaký hadry, nebo co? Tarvaldu. Na faře v Budanči. Budou Tarvaldu nebo Varechově. Jako a kdy se chystáš jako na pivory nebo co? Co? No, kdybys chtěl jít na pivory. Máme a uvidíme, zjistíme informace. Můžeme zjistit informace, jsme se taky dělali na podmínkách, protože dopadlo tak jako minulé, že jo? To nabízá před měsícem, měsíc a půl. A vy taky? A jít, mě taky. Tam chce jít zpátky on, alebo jestli nepevný. Jo, hory. Jo, by ho sám nezvládal. To je, tam máš 6 pozic, ale. Však já jsem Bohu vestil. A ty kam mě, aby to zaplatil, že jo? No, já no, bude zbytečně, jenom za ubytování. Ani za žádno a za pití, no. Za kubilení maximálně. Jako, tady má bydlení za redmo a strabu a jídlo si na ně sám. A zase mi na zimu chce podívat. A je to takové. A zase a tam dělá za redmo, kurva, tak si ten kluk něco vydělat, jo. No, určitě. Tak já si pamatuju, kde všechno co je. Kotelna, zvěřit, no, tohle, vodu, tak. Dopustit to kotel, první co jsi připravit, než zaneš do kotelny,
podívat se na kotle, jestli jsou v pořádku, pak už si ješ po svým, že jo? Co jo. Potřeba. A pak děláš všechno možný. Snídaně a pak podle třeba potřeba, že jo? Kolik ti zaplatili? Hmm. Třeba. No. Já mu věřím. To povídej. Kdybych si ten telefon neodělal, tak když to s tím telefonem, tak za měsíce v Česku? Za měsíce. Tak to Ondra nepotřebuje, on se chtěl vydělat peníze i pro Káťu, že jo? Já je potom chci pak s Makem se domluvit. Přeska to je tak na, za 14 dnů. A ne za měsíc. Bo. Za dva měsíce. Hmm. Za dva. Plus mobil. Ne, ne, že je mobil, je v tom. Už je to no. Hm? Asi ho po krabi, tak ne. Ujo? To není jediný hrací středisko, kolik tam toho je. Halko, že to vymáš? Budu tam a už budu koukat, kde to počkej, je. Počkej, tam máš, počkej, nahoře máš. Kde to je, chápeš to? Počkej, nádraží máš. Tyolu. No, tak musí... Lezí boudu, Maderis. Musí se jít kvůli. Nahoře Carlos, dole je. Další. Nevím, co tam zrovna je, slezáč. Dole je Martinský údolí. A třeba kde hodná nahoře, to už nevím. Budou špět. 50 na tu faru. Jo. Ano, budu špekulovat, víš. Hlavně, hlavně, že tam, kde jsem byl, tak jakoby uprostředka, že jo? Takže ona drží, tam máš dva hotely, nespoň tam máš dva hotely a jsi jakoby uprostředka. Musíš si pod náma tam, že frajer pronajímal barák, že jo? A další jakoby barák si stavil ještě. Na pronajímání, no? Takže to byl takový, nevím. Hlavně takhle z kopce do krámu a pak takový kopec nahoru. To budu každý den. Jo, dneska je úterý, od půlnoci. Ne, úterý, no. Máš tam nový tepláky, pojď se nepřevýkneš, teď ti přes tepláky, asi to je. Tašce. Taškách dvou. Tu mluví úplně Kevin Klein kraťásky, úplně ty pičo. Luxusní. Tepláky mám je kraťásky, vole. Pepu mi kraťásky, ty pičo, tepláky úplně. Klixilve. Hmm. Moře, tak ona furt je zadubenej, hej. Ona je máš si do stylu tady obýšat. Se vyladit. Jo. Na to, na molo. Na modní molo máš jít prej. No běž, no, ty tě odřívat plavky, vole. Za chvíli přijedou lidi, kotě. Lidi přijedou za chvíli, nebo žádný kůl, ne? Jo, přesně tak, mám moji přehlídku budeš dělat. Máš 1000 fanoušků, vole? Fanoušci sledující, tak nebudu se koukat na špinavou holku, ne? Čumáku. Už je první. To musíš dělat motivace. Čumáku, budeš tam dělat musíš. Já myslím, že si jel na kole, nebo? Já zájemno bych. Peri další. Příběh. Klapka. Pojdej. No tak včera jsme šli úplně, Jirka začal plašit, že je původen, tak jsme šli na daňák. Chudák ten, Libor. No vidíš, to je dobře. No tak ale Ondra ho vzal na kartce. No. No a teďka musel mu pomoct s taxikem. No, že ho tam všichni, Robert ho tam nechal. A tak to řeknu. No. Jím to pro mě hasne. Já nevím. Zabudíš taky věřit, že nebude každý slovo, vole. No tak prostě začal plašit a chudák Libor tam čekal. Všichni utekli a Ondra se pro ně vrátil na taxika za peníze tady od Čech, co jsem měl a... Úplně blbou. To bylo, no. Úplně asi nedivíš. Beri, proč máš taneční krok? Ano. Proč máš taneční krok? Já jsem dneska třeba uve položit. Dobrý. Říkám, proč máš taneční krok? Proč máš taneční krok? Ty mám pantofle. No, to je ono, no. Že jsou třeba půl hodiny, vole. Denně Jirko cigaretu. Další. Prosím tě. A mohu kde asi? Prosím tě, já to říkám. Hejbat, kamaráde! Já ne! Hejbat! Ale on tancuje! To už je hejbe! Dobře, tak nedáte! Tak se příště zeptejte! Tak se třeba postavit, že mám? Ty vole! Ne! Co?
Ne, Daniko, Daniko byl celý karton, ty vole, asi, ne? Mary, nerušil se! Urazil jak ženská, ty vole. Co máš to říkat, Lutas? Ty se radši, ne? No, už to padá. Už se rozsejpáš, vole. Za chudu. Ty máš vám měla něco říkat, ty se těch občas nemozejme, jak si, jo. Chci si být tvoj, ano. Nahoře přištějí. Chce si tlujet. Nahoře. No to vědět. Nedělej mi uhráky. Jo, nemáš mi to pohrázovat. Tady nahoře tu dám. No, vždycky vzoučky budou tam v koutě. Tam v koutě budou. Co? Vždycky. Jo, ona má. No. U sousedů. Taky možná. Zatý. Takhle. Takhle, jo? Takhle, jo? Takhle. Jo. To ještě odruším se to, a to teď. Já chtěl dělat pak s Ondrej, bude po večerek matička. Vol. Tak, děkujeme Psychodanovi, nicméně můžeme zjistit, že Libor Sežek a jeho pohádky ohledně důchodu, tak to je klasika. No a přišel mi trošku, Lotrando byl takový zelenk a drzý, ohledně stavění pergoly a myslím si, až přijedu, že uděláme škatulata, hejbejte se. Aktuálně Bouda Kvasimura, Kvasimura zůstal v Praze, asi navždycky, je zbytečně velká pro Lotranda, který víceméně je tu a tam a myslím si, že by se bylo lépe přesunout ho do Žiželákového hauzu a Žiželáka s Čenčelátkou do hauzu, vlastně teď už ani nikoho to je, jeho Kvasimura. Jelikož tam vaří a myslím si, že jakože celkově by to lepší. Tak, děkujeme Psychodane, jdu koupit tričko a je bingos. No.